Tak ahoj, já vás zdravím do dalšího dílu této série, kde hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemne. Dneska budeme hrát demo verzi hry Mind of Over Magic. Je to stejně na Steamu, jak jsem řekl u předchozího videa, tak jsou tam teď demo verze hry, které mají vyjít tento rok, předpokládám. Jo, tento rok, tady to je napsané. Takže kdo chce, tak to za chvilku může zahrát demo verzi, nebo si to připnout na wishlist, jo a takhle. Uvidíme, já jsem to ještě nehrál, předchozí hra se mi hodně líbila. Video, který vyšlo předchozí den, tak uvidíme, jak bude na tom tahle ta hra. Tak jo, půjdeme na to, dáme start. Tady nějaký ten nebudeme teď číst, budeme se tím zdržovat, co je zmaradce. No. Oraklu. Tak, start, já. Jo, tady si můžeme vybrat. Jo, ta. Úplný Harry Potter, že? Tak. Čekáte, ale když jsem to tam... Destinace... Kapitola první, to je jak ten nějaký písečný červ, ne? Tady jsou, počkat, mi přijde. Jako by oni byli nějaké té... Já jsem si to myslel, no to je prostě jasný. Už to celkem chápu, ale... Ale kam zase jdou, sakra. Aha, bě. Posíláte Resbrox studentist. Join school. Jsou z nich lepší kouzelnice, co to je? Zase mi líbí ten grafický styl toho.
To je dobrý, to je taky minimalistický. Šmara. Jo, jméno školy. Takže, no a víte co, necháme to tak, jak to je. Já si to zkusím ještě, teda, já nevím. Někde, kde by bylo pořádně rozepsaný. A přečtěte se, to je materiál. Jo, počkej, to mám přímo. Aha, tady můžeme, jo. Co tam dávají, to budu muset dát, tam poslat školu. Musíte sbírat kámen a dřevo. Stiskněte tlačítko. Sakra, a... Žijí přírodu. Tato škola není prostředkem k přežití, ale také místem, kde se dá prosperovat. Žít, trénovat. Dobře, no. Jo, tady je. Já se tím právě nechci nějak moc, ale asi mě to nemine. A jak to? Úkoly. Úkoly, ježimara. Berete. Tady jak získávám materiály, jo, tady je vlastně. Čekání na problém a pro úkoly. Je to je dobrý, ale tím bych se musel asi pomazlit trochu, protože tady toho je hodně. Podívám se aspoň tady, protože teď se tím... To je zbytečné asi tohleto. Jízdní řád, sakra, co to je? Všichni studenti... Ježmara, priorita. Priorita typu úkolů. Tady ty Grace, Brad, Chris, Alan. Jasný. A to je... Jako s kamarádama, nebo je to grupa jako ta těch? No, log, jasný. Jo, pokoje. Tady je to fakt hodně, jako. No ale rozhodně tohle je taky hra, která mě hodně zajímá. Takže kolik tam bylo za 11 dní, že to má vyjít? To mě hodně zajímá, se podívám i kolik to stojí. Mně se líbí fakt i ta stylizace, jak to je pěkně udělané. Je to pěkný a tady to můžete zrychlit, zpomalit. Je to jako pěkný, no ale jak říkám, tady toho je fakt hodně. To je budování té školy, mě to trochu připomíná, tyjo, Fallout. Jak byli, nebo je na ty mobily, a i na počítač, myslím. Já si myslím, že jsem to i dával video na YouTube. Jo. Konstrukce, jasný, no. Zahrady. A to je podzim nebo na vrchu jenom? No, zajímavý. No, myslím, že tady to můžeme ukončit. Jak říkám, ta hra je fakt zajímavá.
Rozhodně. Akorát bych se musel pořádně na to podívat. Je to tady hodně, ale tam jde jenom o to se do toho dostat. Myslím, že nic těžkého, složitého to nebude, ale líbí se mi, jak je to pěkně udělané. A i že to můžete takhle, a i graficky fakt pěkně je to. Mně osobně se to líbí. No, uvidíme. Zkuste si to, je to zdarma, je to demoverze za necelý 2 týdny. Pokud si to dobře pamatuju, tam bylo, že vychází plná verze. Nevím, kolik to stojí, ale podívejte se, já se podívám taky a možná si to rozhodně pořídím, dám na wishlist a takhle. Tak jo, myslím, že tady to můžeme ukončit. Děkuji, že jste mě sledovali. Tohle video bylo taky ukázkový, jako vždycky. Dejte odběr, like a u příštího videa se vidíme. Tak jo, čau.